Takže čau lidi, zdravím vás u takového pranku na Radka. On si dělal jednou pití a sněnul si do ksichtu citron, takže vůbec nic nevidí. Teď je za barákem a já jsem natrhal pampelišky, teda 7 krásky. A on jak se to stihnu, tak hrozně moc blbě vidí rozmazeně, takže já mu řeknu, že to jsou ťuk-ťak a až to sní, tak mu řeknu, že to byla po 7 kráska, takže jdem. Radku. Hej, já vím, že blbě vidíš, ale tak mám pro tebe ťuk-ťaky. Kámo, víš, že to jsou 7 krásky? To fakt to věřil taky. Tak, co řekneš na tady ten prank? Ty vole. Ach bože. Tak tohle by bylo asi všechno a zatím čau.